Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Pravděpodobně tohle bude první video, co vyjde v roce 2023, takže i když už jsem přála v posledním vánočním videu, tak ještě jednou vám přeju všechno nejlepší do nového roku. Já jsem takový pozitivní člověk, takže věřím, že se všichni budeme mít dobře, nebo spíš doufám, a každému z nás bych to přála. No a dneska se vrhneme na balíček, ukážu vám, co mi dorazilo ještě před Vánoci od Denisky z Delaris, za což strašně moc děkuji. Bylo to opět krásně zabalený jako posledně. A bylo to tentokrát v takovémhle vánočním tématu, jakoby s tou výplní zeleno-červenou. Tadyhle je nějaká samolepčička. A byl tam i vánoční bombónek, ale ten už jsem samozřejmě sežrala. Klasik. Jako první vám ukážu tadyhle ty vodolepky. Deniska má teďkon na e-shopu nově tuhle tu značku. Kromě Lux Slideru, který prodávali tady úplně jako první u nás, tak teďkon mají tyhle ty Like Stickers. A jsou to teda taky vodolepky a tyhle jsou vyloženě vánoční. A já jsem taková trubka, že jsem si to nechala všechno takhle v tom balíčku, protože já už jsem to zmiňovala dřív. Já dokud nenatočím vlastně video s unboxingem a takhle, tak ty věci jakoby moc nepoužívám. Prostě si to chci nejdřív natočit a pak si to tady zařadím do šuplíčku a používám to až potom. No a samozřejmě jsem tohle si jakoby rozbalila, prohlídla jsem si to, odložila jsem si to, že potřebuju natočit to video, ale jak jsem dělala ty vánoční videa, tak prostě na to nějak nebyl čas vůbec a dostala jsem se k tomu až teďko. No a samozřejmě jsem nestačila ty vánoční vodolepky využít. Každopádně budu je mít tady na příští rok. Řekla bych, že jsou opravdu spíš vánoční než i jakoby zimní, že by se třeba dali použít ještě v zimě. Jsou vyloženě opravdu vánoční. Jsou takový jemňoučký, takový přírodní motivy. Vypadá to moc hezky, líbí se mi to a těším se, že to teda na příští rok pro svoje holky budu mít. No. Potom tady mám kamínky. Jsou to zase nový kamínky, který dneska na e-shopu má. Jsou to teda opálový, tyhle ty jsou modrý, ale myslím si, že tam má víc odstínů, že jsem koukala, že jich tam má hned několik. Takže já mám tyhle modrý opálový v různých velikostech. Krásný. Mám tady další odstín i těchto těch leaves, což jsou takový ty folie klasický, všichni myslím známe. Já už tady mám od Denisky posledně, jsem dostala bronzový, tak teď mám k tomu ještě stříbrný. A potom tady mám ještě takhle dvoje třpitečky, taky jsou to všechno takové docela novinky u Denisky na e-shopu. Mám tady dva odstíny, které bohužel nevím, jak se jmenují, ale dohledám to a napíšu vám to buď tady dolů, anebo potom do popisku videa. A jedny jsou, já vám to tady dám i do prostřihu zase na stranu, ať to hezky vidíte všechno. Takovýhle měňavý, růžovo-zelenkavý, menší i větší, ale spíš jakoby je to takový menší jsou. Budou spíš do výpodku se myslím, nebo klidně jako i do mokrý barvy a tak, ale že do výpodku se chytnou taky. A pak tady mám takovýhle větší, jsou takový jako chunky glitter, bych řekla. Takový větší kusy. A ty jsou takový modro-růžovo-fialový, hrozně zajímavý. Nemám ve sbírce nic takhle stejného, podobného vůbec. Takže ty jsou super, ty se mi moc líbí. Zase nechám, jak jsem říkala, název dole. No a potom tady mám čtyři lahvičky od Iveten, od slovenské značky. Už jste ji tady u mě mohli vidět právě ve videu zvlášť, ale i v rámci vlogu, co jsem dělala. A mám tady teda tentokrát čtyři lahvičky, z toho je jeden gel lak v odstínu cream. A je to teda gel lak, který se vyloženě jmenuje, jakoby, je to teda odstín cream, ale je to řada High Pigment. A já už teda jsem si to na vzorník dávala ještě předtím, než jsem vám tady natáčela tenhle ten unboxing. A musím říct, že pigmentovaný ten gel lak je opravdu krásně. Na to, že to je tělová barvička, tak kryje moc hezky. No a potom tady mám dvě bázičky, takovýhle zajímavý. Jedna je Grafit se jmenuje a druhá je Aragonit. A obě jsou s takovým jakoby bordelem vevnitř. Takhle to vypadá zhruba, tohle je teda ten odstín Aragonit a je to teda Gummy Base, ano, oni mají takhle, jakoby ty Gummy Base se jmenujou a jsou v tom různý částečky, jak černý, šedý, tak ale i nějaký světlejší a je to hodně zajímavý, nic takovýho doma nemám. Takže jsem ráda, že zase budu mít něco novýho, co holkám nabídnu potom po novém roce, nebo teď už teda v tomhletom roce, kdy vidíte tohle video. No a odstín Grafit je takhle šedivá, zase černý, větší, menší částečky, ale i nějaký světlejší a jsou to různě veliký kousky. Fakt je to zajímavý, líbí se mi to tohleto. No a jako úplně poslední lahvička je Crystal Gloss, což je top coat jejich novej, protože oni měli předtím ten jeden, ten jsem už taky zkoušela, ten byl v pohodě, akorát jsem musela dlouho vytvrzovat a tenhle už je klasicky na klasický čas, jako jsme zvyklí, minutku, dvě. A je teda taky bezvýpodkový, nevím, jestli jsem říkala, a leskne se krásně a hezky se mi s ním pracuje. Je to teda hřičí konzistence
A dělala jsem s ním už vlastně skoro všechny vánoční nechty holkám. A jako super. Nemůžu sice říct ještě jakoby z dlouhodobého hlediska, jak se bude s konopřit, ty holky se mi ještě nevrátily na doplňko, ale pracuje se mi s nimi krásně. Takže Denisce ještě jednou strašně moc děkuju za balíček a jdeme se vrhnout rovnou na vzorničky, to tady zbytečně nezdržujeme. Jako první se mrkneme na gel lak v odstínu Cream. Na to, že je to takhle světloučká barvička, tak kryje opravdu pěkně. Já jsem teda dávala dvě vrstvičky, takový tenčí, aby se mi to neskrabatilo, ale pracovala se mi s ním hezky, ten štěteček je příjemný, nemám absolutně nejmenší problém a těším se, až to zkusím na reálných nechtech. Rovnou dávám ještě i Crystal Gloss Top Coat, což je právě celkem novej top coat, který teď Iveten má a s tím zatím nemám taky absolutně žádný problém. Jdeme mrknout ještě na ty gummy báze efektový, co mají. Já mám tady teda odstín Aragon. To je taková jako kdyby nůdka, ale je spíš jako do žluta. Má takový žlutej podtón, nádech bych řekla. Ne úplně každému tohle to určitě půjde k pleti, protože tohle je takový specifický odstín. Mnohem víc určitě každému sedne třeba zrovna tato šedivá, ale s oběma se mi pracovalo úplně perfektně. Krásně se vyrovnávají, ta konzistence podle mě bude zase podobná jako má gummy báze, ta klasická podkladová, kterou už jsem od nich zkoušela, kdy vlastně ona se hýbe jenom dokud s tím člověk pracuje na tom nechtu nebo na tom typu, ale jakmile se s tím přestane pracovat, tak nikam nezatejká, stojí prostě na místě, což je super a myslím, že třeba pro začátečníky úplně ideální konzistence. Takhle už vypadají všechny ty tři gel laky pohromadě a ještě vám ukážu i ty třpitečky na vzorničkách. Já už jsem si připravila mimo kameru tyhle ty jakoby trojvzorníčky. Ve spodu mám klasickou jenom kamuflážní bázi růžovou, pak mám bílej a černý gel lak, abych právě si vyzkoušela ty třpitečky na různých podkladech, jak to bude vypadat. Tady jsou teda ty první jemnější takový, jsou takový opálovo, růžovo, zelený, můžete vidět, že to hází trošku jiný odlesky po každý. A tady to jsou ty větší, ty chunky glitter, trošičku větší, ale jsou tam mezi tím samozřejmě i menší kousky. Tady to jsem dávala do tenký vrstvy ještě báze potom jakoby do mokrý lepkavý vrstvy to chce, protože tyhle se do výpotku nechytají, zatímco ty předtím jsem právě dávala do výpotku jenom těch barviček. Obojí jsem pořádně vytvrdila, zatopovala, tyhle ty veliký třpitky jsem topovala dvakrát, aby to nikdy neodstávalo a tady už mám polovičku v lesku a polovičku v matu. Já se nemůžu pomoci, já jsem prostě úchylná na třpitky v matu. Já vím, že prostě třpitky by měly být lesklý, třpitice a všechno, ale podívejte se třeba na ty veliký, jak vypadají v tom matu. To je prostě porno. To je boží, to mám ráda. Ještě vám ukážu takhle všechno vlastně na denním světle pohromadě a chtěla jsem Denisce z Delaris strašně moc poděkovat za balíček. Tyhle si produkty určitě budete v následujících videích tak jako průběžně vídat, anebo na fotkách, který přidávám i na Instagram, i sem na YouTube do karty komunita, kde ty produkty potom můžete na těch nechtíkách taky vidět. Tak jo, těším se u dalšího videa. Ahoj!